Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude o Thajsku, o tom, co je potřeba zařídit před samotným odjezdem, o zařizování víz, o očkování, o letenkách a o tom, jak jsme to zařizovali my. Tak pojďme na to. Letenky jsme kupovali pár měsíců dopředu, zvažovali, kdy bude ta nejvhodnější doba na jejich koupy, kdy bude nejvýhodnější cena a podobně. Nicméně jsme nenašli nějaký super akční letenky, takže jsme je prostě vzali. Letěli jsme z Vídně se společností Eva Air a volili jsme přímý let, protože vlastně to děťátko má nějaký režim, kdy spí, kdy jí, kdy si hraje a my jsme se rozhodli, že raději poletíme delší dobu a budeme na jednom místě uvnitř letadla, kde tomu Timovi vytvoříme to příjemné prostředí, než když jste přestupovali, tak musíte zase zabalit všechny ty věci z toho letadla, teď jako vystoupit s tím malým, pak tam někde čekáte třeba 4 hodiny, možná i díl, občas přes noc a zase znova vlastně zlítáte, že jo, přistáváte. A my jsme vlastně chtěli, aby to bylo jako co nejhladší a nejpříjemnější, bez stresových faktorů, a tak jsme se rozhodli pro přímý let. Samozřejmě, když letíte sami, bez dětí, tak si myslím, že nějaké čekání, přestupování je úplně jako v pohodě. Timovi jsme nekupovali zvlášť sedadlo, vlastně jsme si zařídili místo v první řadě, kde je nejvíc místa. Je to právě místo pro rodiny s dětmi a oni vám tam vlastně můžou dát postýlku. Jako další jsme řešili očkování. Očkování do Thajska není povinné, je tam pouze žlutá zimnice, ale to je, pokud letíte ze zemí, kde právě se tato nemoc vyskytuje, tak musíte být očkovaný, ale v Evropě to naštěstí nemáme, takže není žádné povinné očkování do Thajska. Ani pro dospělé, ani pro děti. Nicméně my jsme i tak navštívili očkovací centrum, kde jsme s paní doktorkou řešili Timovo očkování. Protože Tim, co se týče očkování, byl pozadu oproti dětem v jeho věku, protože byl celý bolavý kvůli ekzému a tak jsme to různě odkládali, posouvali, aby vlastně jsme moc nezatěžovali to tělíčko. Tak jsme navštívili paní doktorku na očkovacím centru a ta nám říkala, že by bylo fajn, kdyby Tim měl dokončenou hexu. On měl v tu dobu 2 očkování hexy a ona říkala, že by bylo fajn, kdybychom stihli i tu 3. před odjezdem. Pak měl ještě jeden Previnár a to říkala, že jako stačí, že ten druhý jako teď před odjezdem už dávat nemusíme, že takhle ten základ aspoň tam je. Takže jsme vlastně ještě Tima doočkovali tou 1 hexou. Nicméně očkování dětí je hodně citlivé téma v dnešní době a myslím si, že je to spíš o těch rodičích, jak si sami rozhodnou, s čím pojedou vlastně někam do zahraničí, jaký to miminko bude mít očkování. Je to vlastně čistě na nich. Dokonce si myslím, že i kamarádka byla právě před námi v Thajsku, tuším s 8-9 měsíčním miminkem a nejsem si jistá, jestli vůbec nějaké očkování měla, takže je to opravdu jenom na vás. Jako další jsme řešili pasy a vlastně my už jsme s Timem předtím jednou letěli do Itálie, když mu bylo 5-6 měsíců, ale to bylo jenom v rámci Evropy, takže tam stačila občanka, kterou měl. Takže jsme šli vyřizovat i pas pro něj a pro manžela, který mu končil. To je důležité, abyste si zkontrolovali, kdy vám pas končí, protože pas musí být platný ještě půl roku po návratu z Thajska. Když jsme měli pasy připravený, tak jsme začali řešit vízum. O vízum se žádá, pokud chcete být v Thajsku déle než 30 dní. Pokud tam jedete jenom na 14 dní, tak se tam taky často jezdí, tak vám stačí jenom pas. A my vlastně žádali o vízum na 60 dní, to je vlastně maximální doba, kdy můžete o vízum zažádat. Nicméně potom si ho ale můžete ještě prodloužit už v samotném Thajsku. Prodlužovali jsme si ho v Phuketu na úřadě, takže my jsme tam pak mohli být ty 3 měsíce. My si víza vyřizovali online, přikládáte vlastně své fotografie, pás, přikládáte
myslím i výpisy účtu. Oni požadují nějaký určitý obnos na vašem účtu, aby se tam nejeli úplně jako s prázdnou. Potom píšete důvod, proč chcete jet do Thajska na delší dobu. Potom jsme řešili i řidičáky. V tu dobu jsme byli ještě takový nemotivovaný, že si budeme půjčovat auta, protože jsme měli vytvořený nějaký itinerář, kdy jsme věděli, kde jak dlouho budeme přibližně. Samozřejmě jsme tam měli vždycky otevřený dveře, protože by se nám někdo mohlo líbit víc, tak bychom tam chtěli zůstat delší dobu, ale naopak by se nám někde třeba líbit nemuselo, tak abychom to mohli změnit, zrušit. A tak jo, fixní ubytování jsme měli asi jenom to první, tuším. A pak jsme většinou hledali třeba i v Thajsku. Takže jsme si mysleli, že budeme ještě si půjčovat auta, budeme v Thajsku řídit. Takže jsme si zařídili mezinárodní řidičáky, ale to už bylo, myslím, jenom na počkání pár dní před odjezdem. To je asi tak všechno z těch hlavních věcí, co jsme zařizovali. My jsme se vlastně dostali i na konec dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, tak mi prosím dejte like a komentář. A nezapomeňte mě i odebírat. Jinak také nezapomeňte sledovat můj instagramový profil Nováková Sarka. A tam se dozvíte, kdy bude další video a nějaké detaily. Tak se na vás budu těšit a mějte se hezky. Ahoj!